Trojka pro Renžužího, který bojuje teď s Karlem Dvořákem, který teď pohlí na výšek, kde zatáčka dostal se na třetí místo. Michal Jemřík pěkně skáče ten postupák za druhou zatáčkou. Už teď pohodlím náskokem před Jardou Pejparem. Domácím městem Sato. A na cílovém se ještě útočí Karel Dvořák, který se dostává na druhé místo. Takže cíly pořadí Minaří, Dvořák, Pejpar, Vybíjí. Yep.